Żyjemy na całego matuszka. Ja już 20 lat. Pokazałem sobie berce. Półtorej sobie udzielałem przez łopatę w rokach tylko. Moje cele są za Unii. Nicméně už to pár let odkládám a nevím, jestli to bude příští roce nebo až 2014, nevím, ale určitě cíle jsou závodní a mám je velký, ale chtěl bych tam nejdřív, bych chtěl, aby to nějak vypadalo, až pak nastoupit. A kdo dlouho cvičíš? 4 roky a 2 tisíce. Vzor? Vzor, takový ty klasický. Flex Wheeler a z novodobých Phil Heath, asi jako všichni tady. Jako jsi vyzeral na začátku, když jsi začal cvičit? 70 kg. 70 kg a takový. No. Volně si široký svazárový. Díky, začínám komu rád.